abych vás jménem pořadatelů přivítal zde na Slavkovském bojišti. Připomínáme si 210. výročí bitvy u Slavkova, bitvy tří císařů. V červnu letošního roku proběhla největší vzpomínková akce reenactmentu na evropském kontinentu. Dlouho očekávané 200. výročí bitvy u Waterloo, již vyvrcholilo období 200. výročí událostí tzv. Koaličních válek let 1792 až 1815 a současně desetileté období věnované válkám napoleonským, jež otevřelo mimořádně úspěšné 200. výročí bitvy u Slavkova v roce 2005 s účastí 3600 dobrovolníků z 24 zemí světa. Dnešní akce Austerlitz 2015 je svého druhu epilogem velkých napoleonských výročí. Dnes na bojišti uvidíme celkem asi 1500 bojujících, z toho převahu v rozporu s historií mají Francouzi, kterých je asi 900, a z toho bude 100 kavaleristů na koních. Děl na obou stranách je 20. Roli Napoleona stvární Mark Schneider, Napoleon Slavkova z let 2005, 2007, 2008 a 2011. Náčelníkem jeho štábu je kapitán Jakub Samek.